něco novýho? Tohle anonym. Antonín Slezák ze Staré Horky zavraždil Anu Kobzovou a Jiného Polcara. Každou chvíli ho tady někdo držel pod krkem. Takže na tom anonymu něco bylo? Nejspíš ano. Nechtěli o tom mluvit. Bojí se? Asi, ale pár zajímavostí mi řekli. Petr je zde, ctí dětský v jedný vesnici. Závidíš, co? Nesečka. Policie Modrava. Už teraz na Vojo a v útorok o 21.55 na Markíze.